Mělník už je osazený rychlostními radary a teď nově tam budou speciální kamery dohlížet ještě na kamiony, aby nejezdili ulicemi, kam nesmějí, protože to se ve městě děje. Tady vidíte třeba vozidlo, které zde nemá typicky co dělat. Tohle vozidlo tady nemá co dělat. Je to vozidlo na 6 tun, evidentně nezásobuje, to tady projíždí zákazem. A není jediné. Policejní kamery zachytily třeba i toto nákladní auto se dřevem. Řidiči kamionů projíždějí hustou zástavbou a v okolí několika škol, hlavně v ranních hodinách. Ignorují přitom tuto značku, kterou je ulice osazena hned několikrát a jasně jim průjezd zakazuje. Jezdí, ale nejenom ráno, celý den. Na Boleslav a zase odtamtud zpátky. Kvůli těžké kamionové dopravě se navíc už letos 2krát propadla v ulici silnice. Naposledy v tomto místě. Vznikla tady díra o velikosti 2x12 metrů. A situace se má ještě zhoršit. Zřejmě v létě se na 8 měsíců zavře vedlejší silnice, kterou teď projedou asi 4 000 kamionů denně. Ty by se během oprav mohly přesunout do centra. Ze zkušeností víme, že řada řidičů to respektovat nebude a bude přes Bezručovou ulici jezdit. Proto se vlastně chystáme vymyslet nějaké technické řešení. Tím by měly být speciální kamery. Tady za tou křižovatkou bude kamera, která automaticky bude snímat vjezd, neoprávněný vjezd nákladních vozidel. Zdánlivě jednoduchý systém, který chce ale Mělník otestovat jako první v republice. Snímek nám přijde sem do systému. My zkontrolujeme pouze registrační značku, jestli je funkční a vlastně systém téměř automaticky pošleme dál na přestupky. Řidiči či firmě pak hrozí pokuta až 2 500 korun. Za 3letý zkušební provoz zaplatí město 700 000 korun. Kristýna Kolovrátková, Česká televize.